Takže zdravím všechny, já jsem Logi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další díl Clash Royale a můžeme jít na to. Tak, zrovna před chvilkou jsem skončil u Petráčkovou streamu, takže si můžete v pohodě zjistit, kdy jsem tohle natáčel. Jo, vydám to někdy hodně pozdě, ale tak snad to bude v příštích pár dnech. A dneska si pokecáme o barvách, změníme si asi, se změníme nick. Potom otevřu nějaký ty truhly a možná ještě nějaký ty změny a novinky a dáme si nějaký útoky samozřejmě. Já tady to už bohužel teda točím po druhý, já jsem to už točil, když jsem tady měl normálně chest opening, že jsem tady měl, takhle jsem tady měl free chesty dvě. Potom jsem tady měl crown chestu, potom jsem tady měl takhle asi jednu gold chestu a tři silver chesty, všechno jsem otevíral, jo. A pak jsem to asi nějak omylem smazal, no každopádně už to nemám a musím to točit takhle po druhý, což mě celkem štve. Ale tak co se dá dělat, jdeme na to. Jo, teďka jsem stáhl na Bluestacksu znova Royalku, protože jsem to nějak přeinstalovával, každopádně jdeme na to. Jo, achievementy, takže jsem pokročil celkem v achievementech, máme tady nějaký to donatování, to myslím, že mám úplně v pohodě. Donatenout už 920 karet, to si myslím, že není ani tolik karet, není ani magical chest, no tak to jsou takový dvě magical chesty, jo. A to, ta se tam, tam jsou samozřejmě rare karty, jsem taky hodně donatoval a ty jsou jakože drahý, nebo drahý, s nima je to už horší na donatování. Potom tady je nějaký ty karty pozbírat a takovýhle, každopádně nějaký achievement už mám teda splněný, sem nepůjdeme, sem taky ne. A potom si představte, že jsem měl Highest Trophies, tady vidíte, tak to jsem měl 1979, mě zbýval jeden vyhraný útok do arény 7, což je Royal Arena. A už jsem mohl sbírat tady ty věci. Dokonce je tam i nějaká legendárka, jo. Myslím, že to bude ta, myslím, že to je ten Ice Wizard. No každopádně to mě teda úplně jakože strašně štve, protože tím jsem, no prostě spadl jsem teďka, byl to, jak se to, jak byl ten launch celosvětový prostě, tak strašně moc lidí začalo makat, najednou jsou tady samý strašně silní hráči a prostě dávají to. Já bych úplně v pohodě bych řekl, že teď bych se dostal na 2000 pohárku, kdyby to nebylo tak těžké jako teďka a teďka tady vězím na 1700 pohárkách a už nemůžu dál, vlastně už mi to, vůbec mi to nejde prostě, já jsem rád, že se tady vůbec dokážu udržet. Potom tady mám 600 výher, což je úplně jakože hodně, protože vím, že i jako hráči level 8-9 mají někdy i méně než já. Free crown wins, tak těch moc není, no, tak jakože na 3 hvězdy toho moc nedávám. 36 karet jsem našel, 921 total donation, což je taky pěkný. Našel jsem od minule nějaký karty, našel jsem peku, myslím, že tady nebyla, pak tady mám ten elixir kolektor, mortar, mirror, potom tady ještě nějaký vičku, tu jsem si koupil v shopu, konečně mi tam padla. Strašně dlouho jsem ji chtěl, pak jsem ji teda nakonec sehnal, pak mi dokonce padla druhá magical chesta. Vyskrýnoval jsem, co mi teda padlo, tak si to teďka prohlídnete. A z té magical chesty jsem dostal teda nějaký goldy, něco jsem upgradeoval, ale jak vidíte, tak to spočítáme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. 10 věcí tady ještě můžu upgradeovat, přitom ty upgrady stojí každej minimálně 1000. Tady máme teda za 400, po 400 tady ty dva. Ale i tak je to úplně strašně drahý, jo, takže to se vůbec nedá. Co máme v shopu teďka, peku, no tak to fakt ani bych nějak na něm nešetřil. Máme tady nějakou silver chestu, tak si pozbíráme takový ty trapárničky. Ne, tohle nemůžeme rád otevřít. Něco se sbíráme. Mám tu připravený pozdrav. Mimochodem píšu barevně, já vám to pak ukážu, jak se to tady píše. Díky bohu na Bluestacksu povolili, na Bluestacksu nešlo psát. Teďka už to teda jde. Teď se podívejte, já vám ukážu takový trik. Napíšete tečku. Kruci. Napíšete tečku, budete... Ty vole! Napíšete tečku. Ten text pak bude větší a teď to tam rychle nakopíruju. Šup, šup, šup. A teď to máte velký. Je to takový spam teda, ale tak díky bohu, protože na mobilu to jen tak takhle neskopírujete. Zdraví teda. Samík, CZSK. Anaheim Dax, Petr Games CZ, a ještě takhle, nějaký lidi. Jo, budou friendly battle, dáme nějaký fighty, ještě dřív, ale si tady mrkneme.
ještě jsem chtěl něco toho, nějaký replay si určitě pustíme. Jo, ještě jsem chtěl říct, jak jsem teda říkal, že jsem pokročil s pohárkama, tak jsme teda hodně pokročili i jakože s XPčkama, byl jsem nějaký level, já ani nevím, jestli level 5 jsem byl, myslím, že. A ty XPčka už se pak sbírají úplně naprosto šíleně, takže každopádně už jsem celkem jakože postoupil. Potom náš klan, představte si, že náš klan byl, máme rekord asi 10. nejlepší v České republice. A teď se podívejte, že na 10. místo potřebujeme 16 300 pohárků, my máme nějakých 13 700, takže to je opravdu hodně smutný. Jsme na nějakým, nevím, kolem 30. místa, 40. dobře, furt padáme, každým dnem to jde níž a níž, to mě strašně to mrzí, najednou jsou všichni strašně silní. To stejný v hráčích, byl jsem asi 50. nebo stej maximálně, nechci to rozklikávat. A teďka nejsem, jak vidíte, tak na hráče, kruci, na hráče aspoň na příčce 200. Potřebuju mít ty 2000 pohárků, takže to je hodně smutný, jo. Potom se chci podívat na jména, já bych chtěl mít zelenou takovou, protože mám zelenou rád, takže bych si udělal zelený jméno. Tady to je pěkný. Ta tmavá taky není špatná, ale ta zelená tam moc hezky svítí a jde to celkem přečíst, když je to obtažený tou černou. Jenže je tu celkem veliký problém. Dáme change name. Enter new name. Napíšeme tady, ne, pozdravte do videa, určitě ne, to tady mám skopírovaný. Aha, dobře. Tak to vydržte, to si to tady nakopčím. Tak, takhle by to mělo vypadat, jo? Já vám teda ukážu, jak se to pak všechno píše. Tady je fakt veliký problém, já když tady... Ne. CZ napíšeme. Takovýhle vícebarevný jméno, to by bylo hustý. No každopádně, dobře, napíšeme ještě zatím CZ a jak vidíte, tak i kdybych to jméno napsal bez mezer, tak DOGCZ mít nemůžu. Protože tam ještě cpu takovej ten v uvozovkách kód, který píše to jméno. Takže teď OGCZ mít určitě nebudu, OGIAŠ taky ne, protože kdybych napsal OGIAŠ, tak tady máte takový to šodivný. Takže mě napadlo teda, že necháme jenom OGI úplně jednoduše. Bude to teda snad první hra, ve který se nebudu jmenovat OGCZ, ale jenom OGI, ale tak asi jdeme na to. Enter new name, máme to teda takhle. Jdeme na to teda. Re-enter your name, hotovo. Easy. Jo, to ještě musíme potvrdit. Jak vidíte, vypadá to moc pěkně. Ne. Chtějí caps lock. Caps lock chtějí. A je to tam. Your name was changed. Žádný DOGI, co máme OGI, parádně svítíme. Myslím, že jsem mezi prvníma v klanu. Druhý, tak snad to tady hezky rozsvítíme, ten náš klan. I tady popis klanu jsem nějak jakože takhle nasvítil malinko. XP zdraví, parádně, barevně. na samíka asi nemáme, ale byl jsem strašně dlouhou dobu první, to je jako parádička. A napíšeme schválně, když jsem tady psal, jo, tak tady se zobrazí you. Tak napíšeme new nick. Běč. Jo, a teď k těm kódům. Já vám sem hodím v obrázek, jak byste to měli psát. Tak, teď tam vidíte, že tam je různý kód, nějaký takovýhle kód, já vám ho napíšu ještě semka dole. Tady vidíte. Budu tomu říkat závorka, není to závorka, jo. Závorka C jako color. Každá číslice od 1 do 9 znázorňuje jedno číslo, takže si tam vyberete podle sebe. Závorku zavřete, teď napíšete. Nemusíte tam mít OGI, to už mám skopírovaný, pak napíšete třeba ahoj. Dáme to pod dvojku, protože červená v tom chatu hezky svítí na tý modrý. A potom zase závorka, lomeno C, závorka. A jak vidíte, zmizí závorky a máte ahoj. Můžete udělat i několika násobně barevný chat. OGI. Čekejte. Vás. Zdraví. Bluestacks blbej. OGI vás zdraví, dáme to ještě pod dvojku. Mezeru, OGI vás zdraví.
a vykřičníky tam dáme ještě taky jinou barvou, dáme to pod pětku a napíšeme vykřičníky. No a jak můžete vidět, tak to udělá takovouhle věc. Ogi vás zdraví, nejde to přečíst, v tomhle chatu se zelená fakt nehodí. Červená je tam krásně vidět, ale je tam Ogi vás zdraví. Takže jako parádička, barvy jsou úplně skvělý, jak můžete vidět, mění to najednou všichni, jednou se to dostalo od nějakého youtubera na YouTube a okamžitě se to úplně bleskovou rychlostí šířilo. Potom byl teda update, že, že můžete mít 3 battle decky, já tady mám takovýhle s Vičkou, který je fakt dobrý, potom tady mám takovýhle jakože celkem drahej deck s Mirrorem, Freezem a takovýhle a pak tu mám takovýhle s X-Bowem. Všechny 3 si dneska vyzkoušíme a ještě jsem chtěl na něco mrknout, jo, když tak to nereplay nějaký, ale jakože nějaký fakt pěkný, ale já tady moc pěkných replayů nemám. Tří hvězdičkovou výhru tady asi nenajdu. Jsou tady jenom 3 hvězdičkový prohry. Tak si dáme nějaký 2, aspoň se 2 hvězdama tady. Jak jsem ho tady rozbombil. A to je zrovna ten drahý deck. Tak schválně. Aha, vy to vidíte takhle debilně, no tak to si musím otočit v programu. Já mám ten landscape zapnutý. Cože? Jak jakože tady mám s playerem Petráčkem bitvu? Ono se to ukládá do replayu. Cože? No tak to jsem šel na Petráčka teda. Nic proti Petráčku, ale Petráček je opravdu celkem lama v Royalu. Tady mě sice trošku sundal, ale tak jakože mě se tady skoro ani nedotknul. Jako parádně jsem mu tady, hele, teď se dívejte, 2 hogové pod Freezem, no to je parádička, to se to sundává. Tady jsem mu teda, nebo odpustil, tady jsem mu nechal jednu Tauru, pak jsem se mu vrhnul po druhý, pak jsem mu tady ještě zničil málem tu další, tu druhou. Tady pak měl nějakou vičku, to jsem zabil šípama, barbaři, 8 barbarů jsem tam dal a freeznul jsem to, to byla úplně neskutečná síla. A jakože parádička, v pohodě replay, já si tady s dovolením vypnu, mě to tady trošku štve ten landscape, si ho vypnu, to je takový to otočení, že jste to viděli teďka, tak jak jste to viděli, jinak tady ten replay byl, koukám ze streamu. A jak vidíte, tak to jsem teda fakt nevěděl, že replaye se ukládají i z takový ty friendly battle, tak to je pro mě fakt velká novinka. Ale, pardon. Jak vidíte, mám tady třeba ještě útok od Myškina, který na mě šel samozřejmě s Royal Giantem, tak to jsem jakože fakt nedával. Myškin je frajer. Zdravím Myškina. Použil teda Breaker, tamhle jde nahoře, v pohodě. Má všechno na hodně velkým levelu, jako tady mi sundal fakt jakože hodně velkou peckou armádu. On teda použil, šípy na mě. Takže jsem měl zrcadlo a věděl jsem, že druhý šípy už mít nebude, nebo očekával jsem, že Mirror nemá. A tak jsem tam poslal druhý miniony, myslím, že jsem je tam poslal teda, myslím. Aha, jo, ne, neposlal, tady jsem udělal strašnou chybu, já jsem místo toho frýzu chtěl dát ten mirror. A proto jsem to úplně pokazil, prostě, ale proti Royal Giantovi jsem šel teda poprvý, to jsem fakt jakože vůbec nevěděl, čím ho sundat. Prostě tady to, nikdy jsem se k takový trupě nedostal. Ale musím říct, že jsem teda bránil celkem dobře, v těch prvních etecích mi úplně strašně nandal. Tady jsem mu teda to trošinku dal i já, ale opravdu jenom trošinku, tady jsem mu sundal asi 300, no. Ale jakože paráda, jo. Pak tady máme nějaký útok ještě s Petráčkem, pak s nějakým tady, tady nebudu jmenovat, nějaký sprostý jméno tady máme. Pro gaming heslo video klan, to si budu pamatovat. A jdeme si dát nějaký útok teda. Nebudu to vystřihávat, nic takového, takže pokud tady normálně budu mít attack rate, totálně projedu, tak ho sem prostě nechám. A protože já mám celkem dobrou výmluvu, na bluestech se strašně špatně útočí. Aha, mám tady ten deck, tak pak zkusíme ten jiný. Dobře. Co na něj? Já vždycky spíš bráním, já vždycky čekám, co pošle von, co pošlou jako první protivníci, protože ono je to dost jakože dobrý se to, tady to dozvědět. Jinak Mirror funguje tak, že máte, aha,
že máte vlastně trupu, mirorem tu trupu dáte znova, to jsem přesně věděl, že bude mít čipy. Mirorem tu trupu vlastně dáte znova a bude to stát teda o jeden víc elíku, jo, ale tak pohodka. Má osmičkový barbary, to je jakože celkem hodně na to, že je to level 7. Ty brďo, s pomocí toho dragona mě to teda sundalo. Ale žijeme. To je důležitý. Pak máme teda Hoga s Frispelem, pak máme tady nějakýho ještě princátko. To jsi nečekal, co? Jsi myslel? A nějak to tady teda pošleme, protože tohle je opravdu hodně nečekaný, že pošlete dva Hogy, který ke všemu freeznete. Ale tak on tam dal tu Teslu. No, risknem to. Ještě dva elíky potřebujeme, up. Šup. Ne, já jsem se netrefil do Tesly, do prčic. Ale dobrý, freeze chvilinku vydržel. Něco mu tam dáme, nějakou tu damage. On má šípy, ale něco těm barbarům, dobře. Dobře. No tak to je vřiti, to je úplně vřiti tohle sto. No, dva barbary. Za barbary, když dáte, jak ona se jmenuje, mušketýru, tak to je opravdu strašně silný, no. Mám tady prince, to ani nevím, čím by mi ho zastavil. Vyzkoušíme. Musíte prostě zkoušet, dokud... Ajajaj. Aha. No, tak ten má po budově. Já ne. Já už teda po ní mám dávno. Aha, dobře. Tady máme barbary. Kruci. Mušketýr je opravdu nejlepší proti drakovi. Vždycky si najděte nějakou trůpu, která je úplně proti nějaký další trůpě úplně nejlepší. Tady vidíte, že to celkem nevychytal. Boom hop, freeze. Sakra. Máme tam teda miniona, který do toho tluče. Šípy krásně sundají, dobrý. Teď přijde baby dragon určitě. Jo. Takhle to posílá vždycky a to je chyba, když posíláte to samý, i když totiž víte, že vám tam stejně někdo sundá. Ale on mě zabije všechny barbary. Kruci. Šup. Zničíme mu tu testu, protože tam překážela. Tak, tohle vypadá celkem ještě dobře. A tohle mu... Nemůžu mu na to prdět, nemůžu, chtěl bych, nemůžu. A poslal tam dragona a to byla blbost. To byla strašná blbost, protože já tu mám freeze a teď sledujte, boom hop. Ne! Tak to jste toho viděli. Ty vole. Tak nic, ale myslím si, že dobrý, myslím si, že se můžu pochválit, dáme další deck. Je, ten tam, teď tam hezky svítil ten Nick, musím říct. Dáme tady ten deck. Vyčka je opravdu strašně silná, když ji pošlete třeba... Počkat, mám tam Gianta? Mám tam Gianta, dobrý. Když pošlete Gianta a za to Vyčku, tak je to úplně neskutečně silný. Pokud týpek nemá Fireballku, nebo Rakit, nebo prostě to nějak něčím nepošle. Proto tady mám tady ten Zap, který tu trupu vlastně zpomalí, vlastně jakože na setinku freezne, ubere to... No prostě je to úplně super. Tady očekávám freeze, protože Hok na začátku je nebezpečný. Co jsem říkal? To nám vůbec nevadí, protože my jsme si to už tady pojistili Teslou. A nebo takovej... Tady to je strašně silná combination. Protože jak vidíte, poslal tam barbary. Pojď, rychle. Ten giant musí ještě chvíli vydržet, protože tam musí kryt toho wizarda. Aspoň na chvíli. Paráda, Vizard se ještě postaral o tohle. Ne! Dobrý. Ubrali jsme. Jak vidíte, tak s životama jsme na tom teďka ještě líp než on. I když je tady rozdíl 6 těch životů. Vyčku potom musíme taky někdy vyslat na průzkum. Ale musíme si pamatovat, že má Hoga s Freezem. A to je taky nepříjemný. Očekávám, že půjde. Už to tam pošlu dřív. Třeba se trefíme stejně. Netrefíme, dobře. Boom hop.
Nedal to, výborně. Dobře. Minion neubral nic. Teďka bych poslal... On tam má fakt tu Teslu a ta toho Gianta úplně neskutečně zpomalí, takže než on tam ten Giant dojde... Neštvěte mě se Skypem teďka. Teďka natáším, teďka nemám čas na nějaký Skype. Ne. Necháš mi tu Teslu. Ne, jestli ten Wizard přeběhne toho Gianta, tak je to... Je to v prdeli. Aj. Máme tam Vičku, ta je proti Barbarům taky strašně silná. A už tam máme i miniony, tak tohle to nesundá. Tak tenhle má po budově, pokud nemá nějakou fireballku. Nemá. A má po budově. Parádička, tamhle Vička ještě šije do minionů. Úplná pohodka. Vidíte, že nám tady Vička spawnuje skeletony, tady dáváme Gianta, Wizarda. A už s tím nic nezmůže. Ještě to tady pojistíme archerkama pro jistotu. Teda minionama samozřejmě myslím. Tak šup a má po druhý budově za chvilinku, protože tady máme ještě Wizarda! Jestli mi ho zabijou ty minioni. Nezabijou, teda. Ty brďo, já si to fakt hodně pletu, ale... To je jakože slušně. Ne, netrefil jsem se s Teslou. Nemá freeze, protože ho použil tamhle, takže to se můžeme hodit. Ajaj, tady má po minionech. Uf, stihli to. Dvě hvězdy by se ale hodily, co? Tak nic. Každopádně parádní etek, zvýšili jsme si pohárky, takže pohodka. Ještě si dáme jeden s tím dalším deckem. Jak vidíte, tak je můžu přepínat a stejně mi to jakž takž vychází. Třeba mateme nějaký ten jejich systém. jinak gold chesty doporučuji zapínat přes noc, když vlastně víte, že na Royal nepůjdete. A pak tady máme třetí deck s X-Bowem. Ten je hodně drahý, takže... Ten mám snad z těch tří úplně nejméně rád, no, ale tak vyzkoušíme všechny. Vyzkoušíme všechny. Tak. Tesličku, hezky doprostřed. No, Wizard... barbaři. Chci říct barbaři, samozřejmě. Já tady nemám Gianta. Tadyhle to bude těžší, než jsem čekal. Ale my si poradíme, protože tady máme hodně věcí na zastavení, ale on tam má barbary, to jsem přesně věděl. Nestih to, paráda. Já už tady mám ale hodně ubráno, takže paráda. Tak to nic. Když má barbarian hat, tak je to úplně strašně silný, to musíte prostě furt odrážet. Jestli nemá šípy. Dobře. Proti spawner deckům je úplně nejlepší X-Bow, když ho zaparkujete takhle. To si pamatujte, protože on nemá žádný miniony nebo nepoužívá, takže to můžu dát semka. Protože jak vidíte, tak teďka už je mu tady ten barák na spawnování úplně k ničemu. Ono už mu tam teda končí, to jsem teda mohl dát dřív. Ale mám nápad, mohli bychom tam hodit barel, on by na to vypoužil ty šípy a potom bychom tam hodili mini hordu, na který by už mu nezbyly šípy. To by mohlo být. Dobře, tak teď nemá elixíry, protože staví. On určitě má šípy. Dobře, šetřil si, asi věděl, že by to nebylo nejlepší. Teď tady má Wizard, teď tady má teda, já tady mám Wizarda, on ne. Musíte hlavně opatrně vždycky dávat Teslu a takovýhle ty... Ajajaj. Tady bych mohl dát X-Bow takhle, ale já budu hloupej a risknu to a dám ho takhle. Jo. Tak to ne. Dobrý. Tak jo, X-Bow se do toho pustil. Ten tam snad, nemám tam hvězdu u něj, dobře. Tak snad teď. Když tak tam hodím další X-Bow, no. Tak pojď. Pojď, ještě šípy tam teda dáme na ty archerky zároveň. Wizard je proti těmhle těm úplně nejlepší hovado. Tady mám taky jednu hvězdu. Tak a co teďka? Nejlevnější tyhle ty věcičky, šup. Šup. Kruci.
wow, to bylo tak těsný, tady už jsem ani nečekal, že... Ty brďo, no tak teď jsme si tady u něj odkryli tohle, což je dobře, to nám hodně, hodně zachrání. Xbox přistavíme sem. A aspoň dorovnáme. To jsme zrovna narazili na týpka se spawner deckem, to jsme zrovna neměli největší štěstí. Nebudeš mi hitovat do mýho wizarda. Stihla to. Blka. Tady to ještě pojistíme takhle Teslou. Protože jak vidíte, tak mu tam jede o 106. Šup. Já vím, že má šípy. Ona to proč tam nedat. Tady vidíte výsledek. Boom, hop. Pšu. Jinak ten spell zap nebo cep, já nevím, jak se to čte, to se omlouvám, tak je úplně skvělý, protože stojí jenom 2 elixíry a opravdu dokáže úplně neskutečně věci zachránit. Tady vidíte, jak mi tam hezky svítí to jméno. Takže máme asi všechny decky vyzkoušený. Dobře, pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem, já vám za to moc děkuju, mějte se krásně a čus!